Tady nevím, kurva má na rost, jak mu koupit mikrovlnku, ať má si moderní domácnost. Ty pičo, to je 1000. Zarobil na stavbě. Vylešný tam. Máte kapesník? No, pičo, stika! Už kurva počujíte 1000 hoku, ne? More, jdu do Kauflandu na rohlíky. Já si tady zatím nechám a nevím si pro igelitku. Dobre, ale to je moje, ti to nebudu počúvať, dievče, nebo co? To nechovám sám, ti to nenájdeš nikdy. Tak, děkuji. Kurva, kaj to může být? On to jde z okna. A to kurva se. To je kokot, tak takého já jsem chtěl udělat. No, to je na něj, nevím, proč si to bylo. Kurva, fajná mikrovlnka chleba, kurva. Kurva, to neslo až domů, on mě chtěl ani, on mě jenom potřebí. A počkej, jsem si volal ty platy. A tam to musí dát, do baru, kde si koupí. Nemluv do mě do piči, já vím, jak to tam mám dát, ne? Tak sorry, no, ty to víš, ty si To je do piči. To špatné má si mluvit nebudu. Takže jdu trošku doleva, počkej. Pomoc! Kurva, už to letí. Ty pičo. Jeba. Počkej. Ty mi rozprstu? Kurva, jak to nemohl být, to máš pandy, ne? To po babičce, ty chuj. Jeba. Pičo, jak to spravím, veď to nevíš? Kurva, chceš to vletit, ne? Pič. Dobré, kaj to dáme? Tak počkej. No, tak počkej, no. Uřežeme to. A daj ti nakreslit. Ten malý tě nakreslit. Leonardo da Vinci. Tak si naredí. Pičo, to je kurva. Kurva, tam to nemůžu, tam je komín přece. No to si svoj, ne? No, ty si pičo, ne? No, proč nám nemůžu dát, ne? Ty pičo, moje babka. Máma, nepičuj. To je tvůj detektivy, ne? Ty to nevidíš? Ale já tě rozbiju, prokopám tě příšedu. Počkej, já to zvanu, se to zkouku. Počkej, voda. No, počkej. No. Ja. Dva, smrdíš až se mu míti ty nohy. No ale počkej. Já jsem si je včera omýval. Vlážnou vodou. A je to samo od sebe, chyba to byla kurva. Vidím, dáme. No dobré, pěkně. Maria, kurva to těžké, ne? Dobré, no je to Pojď raz, dva. Ježišmarja, zase to dupáš. Kurva, hej, to se nepodívat na televizu. Kurva, nemáš video? Ty čo, to je tvůj duch. Počkat, to zvednem. Okej, vanu tam vezmu tež. No, papli. Třeba jde nám to od té ruky. Všechno jsme to tam... Kurva, hej, kurva, fajně jsem to udělal. Mý bab. More, hej, mám pravítko. Ježišmarja, zase dostanu poznámku, že jsem si neudělal úkol. Čo, ale dělej, hledej, hledej úkol, domatiky. Ty kurva, kaj to zase je to pravítko. Kurva, jsem nenašel pravítko, protože jsem 1000, ty vole, dáme si do mikrovlnku, uděláme si jich obědu. Více, to bude fajné, jdu nachystat přibor. Počkej, ale kde ten klíč? Jsem Vlaša, no? No. Takový kříž, chceš? Maria, ten kokot si myslíš, že byla světová?
No dobra, tak, sorry. Dobra, taczka, tam. Pieczone, palić. Oj, co ty, to nie chcę, no. Ale tylko podwód, nic się nie stało. Kurwa, kurwa najdę tu. Chodź na ten bilet, jak wyleciał. Ja to buchnę. Zbieram się. Picio, była rana jak w Czernobylu, po prostu taki retardowany. Nie wziąłem ci za se prdel. Jo, ale te ty kupy tam, honem. Ty był, to nie widzisz, ty chuju? Kurwa, wziąłem ty kokoty, ten klik. Nie można ten klik. Co tam zrobiłeś? Padł. On ja się widziałem. Ty chuju, to mocno wyrno. Kurwa, to tam damy. Zalepimy to imbusakiem. Raczku, co to mówisz? Jakim pustakiem, lepszy dlem. Kurwa, mamy nowe wrata. Dobra, ale po co tam pracu to moja babka, nie chuj, tak co z niej robisz? Kurwa, fajnie z metą udziałem. Okej? Kurwa, to już pieniędzy. Ale ja...